ty jsi byla super! Výborně, paráda, jo! Paráda, jo, to je super! Ano, jo, jo, jasně, jasně, jasně! Jo, fust, to je super! Výborně, to byla ona! Ano, to je ona! Fust, paráda! To je super! Ano, fust, paráda, dělej, dělej! Dělej, dělej, paráda, super! To je dobře, to je voda! Super, fus! Dělej, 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 to je dobře! A další kulka, to je super! Paráda, fus! To je dobře! Jo, super! Paráda, jo, jo, chcíplivá, chcíplivá, chcíplá! Paráda, to je super, jasně, jasně, barv, barv, čovej, barv, to je dobře, paráda, barv, to je super, jo, šikula, jasně, paráda, to je dobře, to je ona, paráda, výborně, to je dobře, fust. Tak, to je paráda. Jir? To je dobře. Jir? Paráda, to je ona. Jir? Tak, to je ona. Jasně, jasně. Jo, jasně. Jo, paráda. Jo, cit. Cit. Počkej, klid, klid, klid. Tak, princi, klid. To je dobře. Paráda, no ty jsi. Ano. To je super. Plac! To je super. Tak je dobře, plac. Výborně. Ne, plac! Tak. Super. To je dobře, super. Plac! Tak. Cít. Výborně, to je super. Ano. Plac! Tak. Plac, plac. To je ona, super, to je šikulka, výborně, ano. Už to děláme dlouhý, jde. To je dobře, jo, paráda. Ještě hra a končíme, jo. A pokud jenom obrany, no to je. Paráda, jedeme, no to je super. Trošku si jako, že drze zacházím, aby jako mě zjistila, že to je super. Jo, to je ono. Jasně, super. Pojď tady, Míšo. Míšo, pojď tady. Super. Paráda. Mně se usměju. Dej mi to. To je super, výborně, paráda. Drž. Jo, paráda. To je dobře, paráda. Tak. To je ona, to je super. To je dobře, paráda. Super, dej mi to. Pojď, si dělej, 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 makej, makej! To je super! No ty jsi byla! Možná jestli... Tak, tak, ona! Super, pojď! Pixi! To je dobře! Já si dělej to. To je, jo, tamhle! Ty jsi to neviděla, trubičko! Ty jsi to neviděla, kde ho máš? Kde máš balón? Kde máš balón? Tady je! Jo, jo! Super, pojď! Paráda, ty jsi byla! Jo, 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 to bylo super, výborně, pojď tady, super, jo, šikulka, pojď.